večer, dámy a pánové, dovolte mi, abych vám co nejsrdečněji přivítala tady u vás ve vaší krásné sedlecí prčici. Přidám to správně? Ano. Jo? Matrikářka tady hned jak mě. Je to dobrý? Dovolte mi, abych vás přivítala a pozdravila a samozřejmě vám představila mou dvoumetrovou maličkost. Mé umělecké jméno je Paloma Ajfa a já vás zdravím. Krásný dobrý večer, ahoj! Já za celý život jim už dost, celý život lidi posílám do prčic. Říkám si, do prdele tady dneska bude lidí. Ale co na tady dnešní večer samozřejmě dostanete takovou dávku emocí, že se z toho posmějete. Náš program jménem Letem světem bude bohatý, věřím tomu, že každý z nás si najde tu svoji písničku, že spolu s náma si zaspíváte, v případě i zatancujete. Jaký si to uděláme, takový to budeme mít. Dámy a pánové, Alisa Flowers!
naprosto skvělý publikum. My vám děkujeme, my vám tleskáme. To je človíček, který vlastně tady za všechno může, protože já jí zavolala začátkem ledna a říkám, Marcelko, hele, máme se takhle a takhle, co to tam zkusit? A oni mě řekli, no tak přijďte, uvidíme. A ono to sakra vyšlo. Takže dámy a pánové, potlesk paní Provozní. Marcelka Lukášovi, Provozní tady, hostě Kytru Škrtálu. A děkuju i Facebooku, děkuju prostě všem, byli jste naprosto skvělí. Věřím tomu, že spolu s náma se někdy tady uvidíte. Ať už tady nebo kdekoliv jinde, ale věřím tomu, že tady za rok. Tady to za rok 100% vyjde. Mějte se krásně v Sedlecích Prčici, mějte se hezky, hodně zdraví, štěstí a jste naprosto skvělý lidičku. Děkuju moc, dámy a pánové, společně s náma do finále jde moc dnešního večera. Pobývá tě Pary, děkuju moc. Tak počkejme na finále a poslední to jistí. To všechno se tím stává s moc lidí. To moje nejcennější. Dámy a pánové, je to samozřejmě Alice Fale! Loučí se s váma samozřejmě host dnešního večera Andrea Počele, dámy a pánové, abyste se nepostali samozřejmě naše soroka odpovědna. Loučí se s váma i já, budeme to vám maličko s Paloma iPhone. Mějte se krásně, krásnou neděli. Televizi Nová Lucie Borhyová. Dobrý večer z Prčice.